Takže zase jdu z práce a já jezdím, už několik let jezdím furt tady z té práce, tady od sebe z kanclu a pořád nalézám místa, kde jsem ještě nebyl. Teď jsem našel takový jako vysílač, tak se tam pojedem podívat. Jsem trošku jako takový mrzáček, jo, mám nosit ortézu, ale do auta si ji nedávám, neberu, protože bych nebohnul nohu. Takže my jsme na dohled od vysílače. Teď pojedeme do další vesnice, tamhle ho vidíte. Pojedeme do Hrobců a v Hrobcích někde ve vesnici doleva a po polní cestě k vysílači. No, ono už se celkem stmívá a my se tam prostě nedostaneme, protože tady je takový bahno. Je to trošku takový výjezd, jako no, ale nevěděl jsem, že prostě se tam nedostaneme, protože to klouže.
na těch ATčkách to docela kouže teda. Už jsem myslel fakt, že to nedám, ale správná rychlost a hlavně jsem se i bál, že ono je tady takový malej sklon a ono je fakt to klouže jak na ledě. Tak jsem se bál, že mi to sjede tady do toho doleva, do toho křoví. Ale jo, dobrý. Je to tady jako docela super, dokázal bych si představit, že bych tady strávil noc, tady u vysílače, moc pěkný, no. No a to je asi tak všechno dneska, teď už to jenom sklouzat dolů a bude to v pohodě, no. Tak se mějte, ahoj.